Takže v naší rodině platí pravidlo, že ten druhý, pokud se dostane do výchovné situace těch dětí, které patří víc tomu druhému, tak má hranice za kterou nemůže zajít. To je třeba pácnutí přes zadek. Prostě nebij mi ho. Nebij mi je. S tím, že už se i párkrát stalo ve velkým psychickým vypětí, že se to pravidlo překročilo, pak jsme si to vyříkali. Moc se u nás nehraje na takový to, že rodiče se stranou někde na něčem dohodnou a potom se to dětem sdělí jako jednotná pravda. To neumíme. Jinak teda jsem úplně nejsem přesvědčená o tom, že je to správný. Podle mě by děti měly vnímat, že existuje pluralita názorů a že lidi musí se domlouvat a zkoušet nějaký kompromisy a jako neuškodí jim být toho svědkama. Jednou se jim to třeba hodí. A druhá, kdy jsme to asi ani neuměli, protože jsme dost výbušný. Teď nevím, jak to je to dokončit. Jo, to je v pořádku, že pravidlo je takový. Jasně. Dobře. Máte ještě v té domácnosti jako vůbec nějaký pravidla, že jako i ty děti, myslím, i s těma dětma, že jako co vám třeba pomáhají tady tu situaci zvládnout, vy samozřejmě máte jako pojmenovaný nastavení pravidla. A jaký? Nám ohromně prospělo stanovit si takovou žlutou tabulku na ledničku. A tam jsou napsané povinnosti, které tak zhruba, který členové domácnosti mají dělat, teda z dětí. Je to tabulka jenom pro děti, což je škoda. Možná bychom měli doplnit řádky pro tatínka, pro maminku, aby ilustrace byla teda, co lidi dělají, že jo. A tam jsou magnety a to se rotuje. Takže se ty povinnosti různě střídají. Strašně to vyčistilo vzduch, protože ona mi dává práci a Erik tu práci dělat nemusí. A jak to, že a tohle. A teďka vlastní děti měli pocit, že je zahlcují, že jsou vlastní, nevlastní děti měli pocit, že jim schválně dávám umýt záchod třeba, protože jsou nevlastní. A to se teda tabulkou s rotujícíma magnetama úžasně vyřešilo a doporučuju to úplně všem. Tabulka, jako Excel. To je skvělý. Takže to je vlastně, jak se vyřešila jako nějaká společná péče domácnost. Ještě nějaký další pravidlo máte? Něco, co jako právě vám funguje v tady v té rozmanitosti? To přemýšlím. Jasně. Další důležité pravidlo je večerka. Rodiče by měli mít čas sami na sebe, takže večerky samozřejmě teďka o prázdnině třeba jsou úplně od věci, ale co se školního roku týče, tak je fakt jasně stanovená hodina, kdy jdou všichni trpaslíci do postýlek a rodiče taky se můžou věnovat sami sobě nebo nějaké vydělečné činnosti, to už je jedno, ale aby ta rodina opravdu nebyla jenom o těch dětech. Můžu se ptat, kolik máte večerku? A jestli je stejná pro všechny? No. Nejdřív byla stejná pro všechny, byla to devátá. Ale ona ta devátá je taková, se řekne devátá, oni najednou v 9 si jdou čistit zuby, že je ta večerka, než si vyčistí zuby a vyčurají se a po pusinku se také najednou půl desátý. Takže já jsem si to u svých dětí pak posunula na půl devátou, kde mi přišlo i, že jsou dost unavený a usvědčilo se mi to. Ono to stejně nakonec dopadne, takže moje děti jdou do postelí, když ty druhý si jdou čistit zuby, ale už je to takový nějaký splavnější a zrychluje se to. A co děláte, když nějaký dítě by řeklo, jako, já nechci prostě jít teďka 9 spát. To je nějaký vaše pravidlo, to já nechci. No, ono, když má ten rodič, to je úplně jedno, jestli vlastní nebo nevlastní, v sobě jasně ujasněný, že tahle věc je opravdu potřeba a přes ní vlak nejede, tak to ty děti ani moc neskouší. A jasně, pokud se jako vyskytne nějaký pravidlo, když se tam hodí jen tak na blind, co kdyby to bylo fajn pravidlo, tak je úplně jasný, že ty děti to atakují a smetou. Takže jako pokud jsem o něčem vnitřně přesvědčená, tak pak stanovuju pravidla, ale do té doby radši nic nestanovuju, protože to je jasný, že to neprojde.